что, что стало? Ну так. Radši skočil z okna a při skoku se zastřelil. No jestli bydlíš v přízemí, tak to chápu, to zastřelení. Ale můžeš mě pustit, já nikomu neřeknu, že jsi mě tu držel. Řeknu, že to je jenom nějaké nedorozumění. To nemůžu. Myslím, že by se tvoje rodina zajímala. Kde jsi byl? Ty more, ale jak dlouho už mě tady držíš? Týden. Týden? Proč, more? Co jdu? Jsem to prospal, nebo co? Trošku jsem to přenal z brášky na spaní. Když jsem ti zašíval hlavu, když jsi si rozbil. Jo, jistě že, ale... A proč to vůbec držíš? Mám s tvým strýcem nevyřízené účty. Cože? To je dlouhý příběh. Navíc mi každou chvíli zazvoní telefon.
asi si dostatečně neuvědomuješ závažnost situace. Ještě jen takový pokus o útěk a věř, že nepřežiješ. Nemyslím, že tohle místo je pro mě jen dobré. Já si náhodou pár míst našel. Děláme to tady.